Krásný energický den. Dnes si představíme moderní kancelářskou budovu s téměř nulovou spotřebou energie, která je připravena na to, aby do budoucna byla aktivním prvkem smart gridu, chytrých sítí. A se mnou je pan ředitel inženýr Svozil, který je ředitelem společnosti Phoenix a tohle je jejich kancelářská budova, která téměř 5 let existuje. Ukážeme si, jak funguje. Ano, dobrý den, vítám vás. Pane řediteli Svozile, kde se prosím nacházíme? Dobrý den, vítám vás v našem výrobním závodě Phoenix v Jeseníku a rád bych vám dnes představil naši kancelářskou budovu novou, která si myslím, že je velmi zajímavá. A čím je zajímavá ta kancelářská budova? Je to takový pionýr našeho nového projektu, na který se v současné době soustředíme, což je takzvaný energetický koncept Phoenix. Je to koncept, kde spojujeme jednak technologie s budovou, která je ve standardu budovy s téměř nulovou spotřebou energie. Je plně elektrifikovaná, není zde žádný jiný zdroj energie, je zde fotovoltaická elektrárna, která kryje zhruba 30% potřeby, roční potřeby energie tohoto domu, bateriové ložiště, 26 kWh kapacita, ventilace řízená s rekuperací, je zde i chlazení v podstatě pro případy a samozřejmě stínění vnější. Ten koncept spočívá v tom, že tento dům je připraven být aktivní součástí energetické soustavy. A kdy jste s tou myšlenkou přišli a kdy vlastně, jak dlouho to trvalo příprava a kdy jste pak dům kolaudovali? První nás ta myšlenka napadla někdy v roce 2013, protože se sešlo několik věcí. Za prvé byl velký boom tehdy fotovoltaiky a ceny fotovoltaiky padaly dolů, takže jsme si chtěli vyzkoušet i na našich objektech fotovoltaickou elektrárnu. A protože jsme výrobci elektrického vytápění, jsme si chtěli ověřit, jak můžou tyto dva systémy spolu výhodně nějakým způsobem kooperovat. Potom docházelo k tomu, že se zvyšovaly požadavky, ale i nebyla to jenom požadavka legislativy, ale i požadavka lidí jako investorů, kteří chtěli budovy v stále vyšším standardu z hlediska tepelně technických vlastností. A to nám samozřejmě nahrávalo pro ty naše elektrické topné systémy. No a začaly se objevovat první takové vlaštovky právě bateriových úložišť, které, jakoby řekl, ten kruh, který je, uzavírají v zásadě a dávají celému to projektu smysl. Takže jsme se dohodli s německou firmou BNZ a pro naši potřebu tady speciálně vyrobili bateriové ložiště, které vlastně je zde instalováno a zajišťuje de facto spolupráci všech těch systémů, o kterých jsem hovořil před chvíli. Jak je prosím ten kancelářský objekt velký a kolik v něm typicky pracuje lidí? Je to 3podlažní objekt, 750 metrů krychlových a pracuje zde 12 pracovníků. Což je zhruba 250 metrů čtverečních, že? Podlahové plochy plus minus. To odpovídá, A z pohledu ergonomie práce těch lidí, kteří tam chodí pracovat, tak co bylo důležité pro ně? Cílem samozřejmě tady toho pilotního projektu, na který jsme začali spolupracovat se s ČVUT už v roce 2013, už při projektování a potom při samotné výstavbě byli velmi aktivní teda součástí toho týmu, tak bylo zajistit nejenom energetickou úspornost, ale zejména zdravý život prostředí, v podstatě vnitřní prostředí v těch budovách. Proto je taky ta budova protknutá čidly, prakticky v každé místnosti se měří nejenom běžná teplota, vlhkost, ale měří se tam i samozřejmě CO2 a VOC, takže ty informace jsou 100%. Potěšilo nás to, že podle všech sledování a výsledků za 4 roky provozu je stále ta budova v kategorii 1, to znamená nejkvalitnější vnitřní prostředí, které může být. Děkuji pěkně, můžeme se jít podívat teď teda. Takže vás vítám v našem kancelářském centru. Jsme ve vstupu, kde je současně showroom. Máme tady ukázku i pro naše zákazníky vlastně z naší výroby, kde vidíte naše robotizovaná pracoviště, jak pracují. Je tady pracoviště tuzemského obchodu a podpory obchodu v podstatě. Je to z toho důvodu, když máme jinou budovu, ve které jako si máme sídlo firmy, tak tady je tuzemský obchod z toho důvodu, že většina zákazníků si pro zboží dojíždí a oni musí být v kontaktu, v přímém kontaktu se zákazníky, proto teda je to zde. Potom v prvním patře je ředitel vlastně výrobního závodu a asistentka jeho. Je tam pracovník dneska nový, který jsme zřízili, je to projektový manažer, který právě má na starosti manažovat ty energetické projekty, které se nám začínají nějakým způsobem jaksi hlásit a má za úkol vlastně dělat jakoby full service se spolupráci s těmi ostatními výrobci těch technologií, které jsou nutné do toho objektu dát. Nahoře potom je zasedačka s nějakou venkovní zahradou. Jenom pro zajímavost, ta budova je samozřejmě ve standardu A, to znamená nejvíce úsporná budova.
je tady řešeno nejenom ta energetická úspornost, ale i třeba úspornost vody, využívání vody. Voda se zadržuje prakticky dešťová do jímky, používá se potom na splachování na toaletách plus zalévání té venkovní zahrady, takže vlastně využívají se ty zdroje velmi, velmi efektivně. Co je prosím technologicky zajímavého tady v tom přízemí? Tady vidíte, co se týká z hlediska vytápění, tak vidíte dlažbu, kde pod dlažbou je vlastně vytápění velkoplošné, podlahové. V místnosti, která je zde, to znamená místnost toho tuzemského obchodu, je stropní vytápění. Je to taková naše zvláštnost, vlastně pod sádrokartonem, za sádrokartonem je topná folie, která je potom ještě z důvodu nasměrování toho tepla vlastně završena minerální vlnou 4 cm. A musím říct, že ten efekt, dělali jsme spoustu měření s ČVUT v jejich klimatické komoře i v dalších provozech, tak efekt toho podlahového vytápění, případně stropného vytápění, je naprosto srovnatelný prostě pro toho uživatele. Přičemž samozřejmě z hlediska užitných vlastností stropní vytápění je výhodnější, protože nijak neblokuje prostor, na rozdíl od toho podlahového vytápění, kde musíme brát v potaz ty zařizovací předměty. Takže dneska pro ty nízkoenergetické domy opravdu jako variantu jedna pro velkoplošné vytápění sálavé navrhujeme stropní vytápění. Tady jsou ty jednotlivé struktury, vlastně, jak se dělají. Děláme samozřejmě i venkovní, třeba jakoby pro helioporty se to používá, nebo rampy a tak dál, ale toto je pro vytápění. Dneska se používá téměř výhradně tady ty tenkovrstvé systémy přímo pod dlažbu. Toto je v podstatě struktura této podlahy, kdy se preferuje právě kvůli flexibilitě, kvůli rychlosti náběhu a reakce, tak se používá tato struktura bez jakýchkoliv akumulačních vrstev. Jo. Toto bývaly struktury, které se používaly dříve, kde byla nějaká 4 cm vrstva betonu. Nicméně dneska u těch opravdu energeticky efektivních budov to není dobré řešení, daleko lepší řešení z hlediska flexibility je tento systém. A toto je potom topná folie, která se používá do stropu, to je trošku jiný typ, ale i do podlahy, jak vidíte tady, prostě do dřevěných podlah. Výhoda je, že je to suchá instalace, to znamená žádný mokrý proces tady není, dá se to udělat dodatečně jako nová podlaha v podstatě a funguje to naprosto stejně jako tento systém. No, tady jsme na prvním patře, kde je kancelář ředitele, asistentky, tady je potom vlastně technická podpora, pracoviště. Co je tady velmi zajímavé v tomto patře a v tom patře posledním, byl zvolený systém tzv. Sálavých potopných panelů, to jsou ty černé, které vlastně jsou kombinovány s těmi LED svítidly. Je to takový zajímavý architektonický doplněk a funguje to naprosto skvěle, protože opět ta flexibilita je úžasná. A v tom prvním patře to je jediný zdroj tepla? Samozřejmě. Tady už nemáme? Tady není žádné jiné vytápění, jenom ty sálavé panely. Obecně jako sálavé vytápění je samozřejmě nejefektivnější, protože nedochází vlastně i z hlediska zdravotního, nedochází k cirkulaci vzduchu. Působí to stejně jak sluníčko, kdybychom měli nějaký teploměr, tak zjistíme, že třeba teplota té desky je zhruba o stupeň vyšší než teplota vzduchu v té místnosti právě díky tomu sálavému efektu. Jo. Fyzikálně to funguje jak, prosím? Fyzikálně to funguje velmi jednoduše, protože principem je nahřát ten povrch na určitou danou teplotu, někde kolem 90 stupňů v tomto případě. A v té chvíli vlastně dochází automaticky předávání tepla v určitých vlnových délkách. Tady je to nějakých 7 až 12 mikrometrů zhruba. A to je vlnová délka, zaprvé, která není průchozí pro sklo, to znamená, neodchází ta energie ven z místnosti. A za druhý působí to, co vlastně vnímáte třeba na horách, když jste v košili v zimě na sněhu a je vám teplo. Takže to je takový podobný efekt. A ta budova, jenom když se dívám na to hojné prosklení, tak i v tom prvním patře využívá tepelných zisků v zimě? Samozřejmě, to je jižní strana, čili je tady počítáno s tím, že v zimním období vlastně dochází k tepelným ziskům. Z toho jsme první rok měli trošku problém, protože právě nebyly skoordinovány ty jednotlivé technologie a vnější jaksi zastínění v okamžiku, kdy došlo k oslunění fasády na určitou hodnotu, tak sjelo a ty zisky tady nebyly, tak jsme měli větší spotřebu energie na vytápění, což bylo vidět i na tom grafu. Pak jsme na to přišli, tak jsme v zimním období vlastně zamezili tady tomu automatickému nějakému režimu. Zase naopak to po nás vyvolalo třeba další věc, že jsme museli
tady to nejsou žaluzie, to jsou takové průhledné rolety, protože to slunce je poměrně nízko a působilo velmi nepříjemně třeba na práci při počítači, takže si spustí. Ale nicméně to teplo už se dostane do té místnosti, takže z hlediska tepelné bilance to nemá vliv, je to pracovní prostředí. Ale byla to vyvolaná investice, která vlastně přišla z nějakých praktických zkušeností potom z toho provozu. A potom tedy každá místnost má svá čidla a umí potom efektivně pracovat? Samozřejmě, to každá místnost je naprosto individuální, je to teda centrální systém, řízený centrálně, nicméně v každé místnosti je senzor, to je v podstatě tady tento. Dokonce ti lidé si mohou v případě, když chtějí třeba zvýšit tu teplotu, tak si můžou zvýšit nebo snížit. Ona se při dalším cyklu automaticky vrátí vlastně na ty nastavené hodnoty, takže není možný, že by prostě někdo si dal třeba 29 stupňů a topilo se týden za 29 stupňů, vlastně za 2 hodiny nebo za 3 hodiny se to vrátí zpátky. Jo. Takže to je ono. Pak je tady samozřejmě čidlo na vlhkost a na ty další škodliny. Tam vedle vás, že? To jsou VOC a CO2 čidla. Takže tak je to snímáno. Ta ventilace, kterou tady vidíte, nebo tady spíš nevidíte teda, ale ona má výduchy tam nahoře, jako, tak v zásadě je zónová, vlastně každé patro má samostatnou zónu a reaguje právě na CO2, protože ty hodnoty opravdu podle počtu lidí, jak jsou v těch kancelářích, tak se velmi prudce mění. A v zásadě ta vzduchotechnika samozřejmě je zbytečná, aby jela na nějaký stupeň zbytečně, když ta hladina je přiměřená, pokud se začne zvyšovat, tak to v té dané oblasti vlastně zvýší tu intenzitu vyvětrávání. A tak jako je teda tady aktivní topení stropu, tak je tady možnost i klimatizace v létě? Je to ano, přesně tak. V zásadě to není potřeba, zatím jsme to používali naprosto ojediněle v takových, pokud je třeba po sobě horko týden, tak ta budova to v zásadě je schopna se s tím vyrovnat, pokud je ale třeba období 14 dnů opravdu velkých veder, tak je to problém. Ale tady jsme odzkoušeli ještě jednu velmi zajímavou věc se vzduchotechnikou, protože my nejsme Praha nebo nejsme Jižní Morava, takže tady i v době, kdy je třeba přes den 32-33 stupňů, tak v noci ty teploty klesají pod 18. A my jsme to naprogramovali tak, že ta vzduchotechnika v noci začne intenzivně vlastně ten vzduch vyměňovat a tím vychladí všechny ty betonové konstrukce, které tady vidíte, takže proto nemusíme chladit. Je tady typické, že opravdu to je vidět, že prostě večer, jak mi nezajde sluníčko, tak už opravdu ta teplota klesá po 20 stupňů, i když třeba přes den bylo 32 nebo 30. Jaké nadmořské výšce teďka jsme? 400 metrů zhruba. Jo. Ale tady je spíš problém toho, že jsou tady hory poměrně vysoké a ten studený vzduch vlastně, jakmile přestane být ohřívaný tím sluníčkem, tak si jede do toho údolí a v tom údolí chladněji výrazně. Jo. Takže to je tady taková typická věc. No, takže tady jsme vlastně v zasedací místnosti, která je propojená s tou venkovní zahradou. Tak jak už jsem říkal, vlastně využívají se ta dešťová voda, která na té rovné střeše zůstane k tomu, aby se uskladnila v nádrži, pak se využívá jednak na splachování toalet a jednak na údržbu té, je tady vláha, automatická závlaha v té zimní zahradě. Co je tady velmi, velmi zajímavé, je tady ta technická místnost, kde to je vlastně technické srdce té budovy. A tady vlastně jsou všechny ty technologie, o kterých jsem hovořil. Jsou tady teda ty BMZ, battery boxy, vlastně uložiště. To je teda z fotovoltaiky, vlastně na fotovoltaiku. Tady je velká vzduchotechnická jednotka právě pro tu zonální nějaké působení. A je tady vlastně stažená veškerá elektroinstalace i těch řídicích systémů, které to potom řídí dohromady. Takže toto je takové srdce budovy office centra. Jaké to prosím má technické parametry, ty fotovoltaika, uložiště? Fotovoltaika je 7,2 kW, bateriové uložiště 26 kWh. Ještě jedna taková zajímavost toho bateriového uložiště, o které jsme nehovořili, je, že třeba i v těchto budovách my jsme schopni vlastně snížit virtuálně hodnotu hlavního jističe. Když tato budova byla projektovaná, tak tady bylo uvažováno s nějakým jističem 3x40 A zhruba. Vzhledem k těm technologiím, které byly, a i tady bylo nějaké odhazování v případě, protože ten instalovaný příkon je výrazně větší. Nicméně my jsme si ověřili, vlastně, že my jsme schopni díky tomu baterovému uložišti v
této budově 1x25 A, což je vlastně běžný hlavní jistič rodinného domku, když to řeknu, nebo bytu se dá říct. Jo. Což je opravdu další výhoda, protože hlavně u těch topných sazeb je samozřejmě platba za ten hlavní jistič jako fixní náklad, který se tam táhne. A považujeme to za další benefit, který toto řešení dává. Tady v zasedací místnosti z těch zajímavostí vidíme stropní sálavé vytápění, kombinované tedy s LED svítidly. Ty sálavé panely jsou ta černá skleněná topidla, samozřejmě LED svítidla svítí. Zajímavé jsou tady i výstupy vzduchotechniky, které jsou řešeny taky takovým zajímavým způsobem. Vlastně zde je výduch, zde je odsávání. Pravda je taková, že opravdu pokud tady se sejde 10 lidí, tak topení vypíná a zapíná ventilace, protože CO2 tady roste nad 1000 ppm a v té chvíli jako už velmi intenzivní vlastně výměna vzduchu. Bez toho by to skutečně nefungovalo, čili velmi varují kohokoliv, aby třeba co se týká řízené vzduchotechniky, a to myslím i u rodinných domků, aby se tomu bránil, protože opravdu ty těsné domy, ty nové těsné domy bez řízené vzduchotechniky, to je velký problém z hlediska zdravotního. A pane Souzele, mohli byste se s námi podělit o nějaká statistická data, protože vlastně už to bude 5. výročí, co ta budova funguje. Určitě, protože pro monitoring této budovy byla zřízena speciální aplikace, kde se skutečně sledovala každá spotřeba zvlášť, vlastně v čase, v jakémkoliv čase zvoleném. Byly tady monitorovány veškeré systémy i z hlediska právě kvality toho vnitřního prostředí, takže máme k tomu celé obrovské množství dat, takže určitě vám rád ukážu některá ta základní. Takže tady vidíme teda vlastně tak tu úvodní stranu. Tady je vidět, bylo to počítáno, byť ta stavba byla postavena v roce 2016, tak jsme počítali s tím, že dojde od roku 2020 ke zpřísnění standardů a byla počítána teda i ten energetický štítek na úroveň roku 2020. I za těchto podmínek nám vyšla vlastně ta budova v té kategorii A, to znamená nejvíce úsporná budova i z hlediska teda těch použitých technologií, přičemž je tady využito elektrické vytápění sálavé v té budově a ty další systémy, o kterých jsme už hovořili. Tady je potom krátké shrnutí. Spolupracovali jsme na tom od samého počátku s ČVUT, jak při projekci, tak potom při realizaci toho objektu a při vyhodnocování. 2 roky pracovala odborná skupina, kde byli zástupci Ministerstva průmyslu, obchodu, životního prostředí, regulačního úřadu, ČEZu, ESCO i distribuce, ČEPSu a samozřejmě ČVUT. A tam se vlastně pravidelně hodnotily ty výsledky. Závěrečná zpráva byla taková, že bylo nejenom dosaženo těch cílů, které jsme si předtím stanovili, ale že byly v mnoha věcech absolutně překročeny a ty výsledky jsou skutečně velice, velice zajímavé. Tady jenom pro informaci, vlastně jak se během těch 4 let vyvíjely spotřeby, tak z nějakých počátečích 27 000 kWh jsme se dostali vlastně na 23 700 v roce 2020. Velmi zajímavý je vývoj nákladů nebo spotřeby energie na vytápění, kde z úvodních 12 400 kWh jsme se dostali na 6750, což právě jsme zajistili tím vyvážením těch všech systémů a jejich spolupráce. Fotovoltaika postupně v průběhu let optimalizovali celek. Tak, ano, ten celek, protože tady je opravdu naprosto zásadní věc vymyslet a udělat ten řídící systém tak, aby koordinoval činnost všech těch podřízených systémů, protože bez toho skutečně může dojít, že si jdou vzájemně proti a vlastně zhoršují ty výsledky. Takže to se podařilo, trvalo to nějakou dobu. Nás to teda přivedlo k jedné myšlence, že pro realizaci rodinných domků, kam se chceme dostat, samozřejmě s tímto projektem, a máme na to téma dnešní projekt opět z ČVUT v Omicích, vlastně u Brna, tak nemůžeme to nechat na těch uživatelích, aby oni si to vybalancovali. Musíme jim nabídnout tzv. Full service, proto jsme tady zřídili jakoby útvar projektového manažera, tomu říkáme. Spolupracujeme s vybranými firmami ve všech těch kategoriích, těch technologií, které jsou použity. A vlastně ten náš projektový manažer zajišťuje jako jedna osoba de facto komplexní dodávku těm uživatelům, včetně vyvážení toho systému, protože to je mimo síly, jako bych řekl, fyzických osob, jako u továren nebo u výrobních závodů, to není až takový problém, ale u fyzických osob samozřejmě je. A to gro je pokládáno jako v software, že? Ano, samozřejmě, jo.
Vidíme, že fotovoltaika zajišťovala nějakých kolem 7000 kWh vlastně výroby, což je zhruba těch 30% vlastně pokrytí spotřeby. Celkem zajímavá informace je, že i v zimě, kdy ta spotřeba je opravdu výrazně větší, tak nám fotovoltaika pokrývala zhruba 17% spotřeby energie, což je, považujeme za velmi zajímavý. A byli z toho překvapeni i ti odborníci v té pracovní skupině, protože všichni předpokládali, že v té zimě je ta výroba bude výrazně menší. Tak jak, co se týká toho elektrického sálavého topného systému, o tom jsme hovořili, že je tady použitý, ten důvod byl jediný. Jednak jsme tedy výrobce tady těchto systémů samozřejmě a chtěli jsme si vyzkoušet, jak v takovéhle budově toho typu to bude fungovat. A zjistili jsme právě při tom provozu, že ta flexibilita je tak úžasná, že ty energetické náklady toho provozu jsou skutečně velmi, velmi nízké. I v porovnání například s tepelnými čerpadly, s teplovodním vytápěním nebo plynového kotle s teplovodním vytápěním. Tady vidíme, že jsme se dostali ve spotřebě za ten poslední rok na nějakých 18,5 kWh na metr čtvereční za rok. Takže když si to vynásobíte nějakými 2,50, dejme tomu, což je ta průměrná cena v té domácnosti za přítopné sazbě, tak zjistíte, kolik vás stálo metr čtvereční vytápění toho prostoru. Skutečně vychází to levněji, než je třeba vytápění plynem u těch energeticky úsporných budov, i z hlediska provozních nákladů. Tady je velmi zajímavý výsledek, který právě ukazuje tu výhodu té flexibility, kde jsme porovnali skutečně ve chladném dnu, kdy bylo minus 12 stupňů Celsia průměrná denní teplota a bylo zataženo, čili žádné zisky z oslunění. Tady je vidět, ta zelená křivka je vývoj vlastně spotřeby energie na vytápění a vidíme, že od té 7. hodiny zhruba začíná prudký pokles a to je dáno právě tím, že přišli zaměstnanci, pustili se počítače, další zařízení a ty sami o sobě stačili k tomu, že poklesla spotřeba energie na vytápění na nějakých 30% té původní hodnoty. Kdybychom měli používali teplovodní systém, tak tam ta setrvačnost je tak veliká, že v zásadě by si to ten zdroj ani vlastně nezjistil, že se něco takového stalo a vlastně projel by tedy s nějakými přebytky energetickými, které by se potom museli odvětrávat z toho prostoru mimo. V případě oslunění je to ten rozdíl ještě větší. Tady je to slunečný den, kdy byly zisky z vytápění, zisky ze slunečního svitu a tady vidíme, že opravdu jsme celou tu pracovní dobu jeli v řádech desítek wattů vlastně spotřebu energie na vytápění. To je teda v podstatě, to jsou ty základní informace. Dělala se tady samozřejmě celá řada zkoušek s ČEZem, s distribucí, kdy se ověřovalo provoz té budovy z hlediska i řízené dodávky do sítě. Vlastně dělal se pokus, jak dlouho vydrží ta budova v nulovém odběru ze sítě, či v ostrovním režimu. Prakticky jsme vydrželi od 5 hodin od rána do 7 hodin večer vlastně jet bez jakékoliv odběru elektrické energie ze sítě. A v tom vidíme právě ten význam, protože si myslím, že ta budoucnost i v těch sazbách bude v té flexibilitě, to znamená ten, kdo bude vybaven takovým zařízením, že bude schopen automaticky reagovat na nějaké požadavky toho operátora sítě, tak bude mít výhodu a bude moct využívat třeba různé tarify v průběhu dne energie a samozřejmě na tom svém systému si nastavit parametry, za jakých cen odebírat, za jakých neodebírat, přecházet do ostrovního režimu. Čili si myslím, že ta budoucnost spěje tímto směrem. Samozřejmě velký fenomén celého tohoto jakoby konceptu je automotiv, elektromobilita, kde zapojení elektromobilu do tohoto systému, třeba u těch rodinných domků, úplně mění ty parametry zase ve prospěch tohoto systému. A vy jste, prosím, ten systém v zásadě konceptovali tak, aby v jakýkoliv okamžik ty zisky z toho sluníčka, z té fotovoltaiky byly spotřebovány to budovou, že vlastně dochází k zcela minimálním přetokům v průběhu roku. Ano, je to tak, přesně tak. Ten výkon by samozřejmě mohl být vyšší, té fotovoltaiky. Tam vlastně my jsme u všeho, celého toho konceptu chtěli cestou maximální návratnosti, maximální ekonomie toho provozu. Neřekl jsem to, ale v podstatě tato budova, která byla postavena v roce 2015, tak byla postavena podle tabulkových cen za kubíkové ceny běžné budovy.
To znamená budovy, která není v takovém standardu, nemá tyto technologie v žádném případě v tom roce 2015 zabudovány. A my jsme to dokázali díky tomu, že od samého počátku té projekce až po tu realizaci, tak se tam byla ta komunikace mezi tím projektantem, mezi ČVUT, který vlastně dávalo návrhy, jak třeba má vypadat z hlediska tepelně technických vlastností konstrukce, a ty se hledali, jaké materiály za nejekonomičtějších cen to splní. Jo. Dělali se i třeba takové kompromisy, že dejme tomu, jsou tady velké prosklené plochy, jak vidíte, v zásadě jsou to trojskla, nicméně nevolili jsme žádnou variantu nějakých speciálních trojskel, které jsou nesmírně drahé. Navíc bohužel informace ukazují, že ta trvanlivost jakoby není úplně odpovídající trvanlivosti té budovy. Takže jsme to vynahradili třeba tím, což je výrazně levnější. Jsou tady masivní konstrukce, vnějších konstrukcí stropu třeba, což je otázka pouze nějaké síly, nějakých izolačních materiálů, a ty náklady jsou relativně nízké. Takže díky tomu se nám podařilo tu cenu dostat, jenom kam jsme ji dostali. Vy jste se dostali někde k 9000 korun za kubík. Ano, přesně tak. Což byla tehdy podle statistiky vlastně běžná cena těchto budov v České republice. Ale včetně těch technologií, které... Ano, včetně tady nejenom ty technologie běžné, ale tady třeba vlastně v dvoupatrové budově je výtah, který sám o sobě stojí přes 1 000 000 korun a není to normálně běžným standardem. A tyto všechny věci máme vlastně integrovány za tu cenu. Teď jsme se přesunuli tady na vaši krásnou terasu. A vy v té inteligenci toho domu pracujete i s předpovědí počasí, že? Ano, to byl jeden prvek, který právě tady vložil USIP ze svého vlastního vývoje a ověřoval si to tady, vlastně doplňovaly se různé technologie, je tady třeba speciální kamera, která snímá oblahu z hlediska hustoty vlastně jakoby mraku a oblačnosti. Podařilo se jim to právě na tomto objektu nakalibrovat natolik, že skutečně mají dneska 90% účinnost. Je to předpověď na 24 hodin slunečního osvitu a na základě toho vlastně potom celý ten systém funguje, že v případě, že je třeba zamračená obloha jako dnes předpovídaná, tak se v době nízkého tarifu vlastně ta baterie dobíjí de facto ze sítě. Pokud je předpověď, že bude slunečno, naopak vlastně se maximálně vybíje na to, aby byla schopna pohybovat co nejvíc té energie z té fotovoltaické elektrárny. To má opravdu jako už pokročilou úroveň inteligence, která není vůbec běžná. A co se týká té připravenosti na smart grids, to jsme právě ověřovali s tím ČEZem distribuci, a to byly ty pokusy, že jsme třeba řízeně dodávali do sítě na základě pokynů jejich, nebo jsme naopak třeba zkoušeli, jak dalece jsme schopni jet v ostrovním režimu, jakou dlouhou dobu, nebo třeba jsme snížili na hladinu maximálně třeba za 1 kW odběr ze sítě a jeli jsme zase v nějakým dlouhodobým režimu. Takže toto všechno samozřejmě potom bude v rukách toho operátora, jestli takových objektů budou někde desítky tisíc nebo 100 000, tak se tím vlastně vytváří nějaká virtuální přečerpávací elektrárna, která i té velké energetice může neuvěřitelně pomoct a zlevnit provoz. Že vám tady spolupracoval i ČEPS, že i ty ČEPS, velké ano, organizace ano, vlastně ano. Mají zájem, aby se tyhle ty technologie rozvíjely, ano, že? Ano, samozřejmě. Z pohledu životnosti toho celku, co bude ten nejsilnější a naopak by mohl být jako nejslabší článek? No, to bylo jedno, my jsme měli takové tři velké překvapení, jako já je zopakuju, první byla teda ta cena, kterou jsme dosáhli té investice vstupní. Druhá potom byla, nechali jsme si udělat srovnání vlastně nabídkové na vlastně vytápění pomocí tepelného čerpadla a teplovodního vytápění. A pak jsme srovnávali ty očekávané provozní náklady vlastně u těch různých systémů. A tam jsme zjistili, že ta návratnost vlastně té investice přesahuje 25 let do tepelného čerpadla. Mimo to se ukázala potom, co vyplynula ještě ta další věc, kterou jsem vám ukazoval, že vlastně u těch teplovodních systémů díky té neflexibilitě vlastně by ty energetické ztráty v tom objektu byly výrazně větší. Tam skutečně jsou to desítky procent, které by narostly. A třetí překvapení bylo právě to bateriové úložiště, protože tam, i když jsme jednali jak s pracovníky ČVUT, jak z USIBu, tak s FELU, z Fakulty elektrotechnické, tak nikdo v té době před těmi 5 lety neměl zkušenost, aby řekl, životnost té baterie můžete očekávat 5 let, 10 let, 15 let. Všichni samozřejmě věděli, že se to odvíjí od nějakých počtu cyklů. Ty cykly se počítají nějakým sofistikovaným systémem, protože tam není otázka jenom to nabití, vybití, ale i rychlosti nabití, vybití. Je tam i vlastně hloubka toho vybíjení, jo, která je dosažená a podobně. To všechno má vlivy, takže tady máme vlastně udělaný právě z ČVUT algoritmus, který nám počítá naprosto přesně ty cykly.
A my jsme se za 5 let provozu dostali při ta životnost těch baterií by měla být 8000 cyklů, ale jsme se dostali pod 1000 cyklů za 5 let. To znamená, z toho si můžete odvinout, jaká ta životnost toho systému by mohla být. Nám stačilo vlastně se dostat někde k těm 25 letům, protože to je zhruba životnost toho systému, té fotovoltaiky, a předpokládáme, že teda by se v té chvíli dělala nějaká ta generální repase jakoby v celku celého toho systému energetického toho, té budovy. A co ta softwarová část? Nebude to ta nejslabší komponenta, že kdyby za 10 let ti vývojáři, kteří se na tom podíleli, už kodovali v něčem jiném nebo vůbec nebyli ve firmě? Samozřejmě, pokud by došlo k takovému, většinou to tak není. Většinou jako ten software se dá upravit jako v podstatě nejflexibilněji z toho. Největší problémy jsou s hardwarem. Jako. A pokud ten hardware je schopen jakoby pojmout nějaký nový softwarový zadání, tak to zase udělat nový software nebo ho upgradeovat by neměl být nějaký velký problém. Jo. Takže tam nečekáme, že by v podstatě se něco zásadně změnilo. To ani si nedokážu představit, že by třeba nějaké funkcionality další se do toho vložily, které by vylepšily tyto zákaznické využití, protože myslím si, že dneska ten systém pokrývá vlastně ty potřeby a požadavky naprosto 100%. Pane řediteli, co byste vzkázal firmám, že managementu firm, které zvažují, že budou svoji kancelářské budovy vlastně stavět nebo rekonstruovat? Máme heslo a to heslo se jmenuje, to heslo je budoucnost je elektřina. Takže já bych řekl všem, věřte tomu, budoucnost je elektřina a samozřejmě takováhle budova, která z té elektřiny vybírá to nejlepší a je schopna využít její největší přednosti, tak to je skutečně budoucnost, v kterou věříme. V kombinaci teda s tím pasivním standardem. Samozřejmě, to k tomu patří, to je jednoznačně. Vy u této budovy hovoříte u téměř nulové spotřeby elektrické energie. A v praxi to tedy znamená to, co jsme viděli? To je bohužel takové trošku bruselské TDP, tady to NZB, jo, jako, protože Nearly to je... To, ano, Nearly Zero Energy Buildings, jo. Ale v podstatě je to vlastně jenom jakoby zjednodušení toho nového standardu, který byl zaveden právě od toho roku 2020, ten je celoevropský, kde vlastně byly stanoveny poměrně tvrdé požadavky na kvalitu těch budov, jo, jako takových. A budova, která ji splní, tak je automaticky NZEB. Jo. Samozřejmě i ta NZEB může mít různé kategorie A, B, C, v podstatě pořád je to NZB, jo. Ale my, jak jsme viděli, tak v tomto případě jsme šli. A právě pro to elektrické vytápění je nesmírně důležité být v tom nejlepším možném standardu té budovy, protože pak ta spotřeba skutečně není tím základním parametrem a to, co ty lidi trápí. Tím je naopak ty výhody, které jsou, to znamená dlouhá životnost, bezudržbovost, bez jakýchkoliv nějakých revizí častých a podobně, protože třeba v rodinných domcích se dělá revize elektro jedno za 10 let, což si myslím, že proti všem těm ostatním termínům, které jsou, tak je naprosto někde jinde. Životnost těch systémů, které my dodáváme, je běžně 30-40 let. Takže také naprosto nesrovnatelné parametry. A to je teda i bylo vidět, že v rámci té spotřeby energie tohoto domu s tou stejně dominantní část vlastně spotřeba, kterou mají ti pracovníci, že jo? Na své počítače, varné, konvice. U rodinných domků třeba dneska běžně počítáme tak, jak někdy v těch koncem 90. let bylo se počítalo, že třeba v tom plně elektrifikovaném domku je 60% vytápění a 40% je ostatní spotřeba, tak dneska je to úplně naopak u těch nových budov, tam je to třeba 25-30% a 70% je ostatní spotřeba. A navíc jako se stále víc ukazuje, že větším problémem než vytápění je ohřev teplé užitkové vody. Jo. Skutečně u těch velmi dobrých domů spotřeba energie na ohřev užitkové vody je větší než spotřeba energie na vytápění té budovy. Jo. A v případě tohoto domu vy máte úplně lokálně, že pod každou baterií samostatné? Tady je to dáno tím, že tady samozřejmě nemáme nějaké sprchy nebo vany a něco podobného, jsou tady umývání rukou, takže jsme volili decentralizovaný systém, aby vlastně u každého toho umývadla nebo u každého té spotřebiče bylo hřev vody. A samozřejmě to zase umožňuje tu výhodu toho řízení, protože ten systém jakoby zabraňuje souběhu a pouští tady ty boilery v okamžiku, kdy jsou nějaké přebytky. Jo. Takže i tak je to řízeno, prostě to všechno ta elektřina umožňuje a proto v ní věříme. Dalo by se, pane Svozile, zhrnout na základě zkušeností těch 5 letých bezmála tady,
co by u takového typu kancelářské budovy mohlo být optimální poměr, že je spotřeba té budovy roční, výkon, instalovaný výkon fotovoltaiky a instalovaný výkon baterie? Samozřejmě to bylo jedním z hlavních cílů, který jsme si zadali už při jak si bych řekl, stanovování tady toho konceptu a jeho realizaci, protože to byla taky velká neznámá. My jsme v žádném případě neměli nějaký cíl dělat plně soběstačné budovy, protože samozřejmě to lze, ale je to vykoupeno určitou ekonomickou nenávratností, což my jsme pořád drželi, jak si bych řekl, tu linii, že ta budova musí být ekonomicky zajímavá pro ty uživatele. Takže jsme do toho nešli, takže my jsme od samého začátku si stanovili, že chceme pokrýt těch 30% vlastně zhruba té spotřeby. To se podařilo, prokázalo se to, těch 30% spotřeby té budovy skutečně tou fotovoltaickou elektrárnou pokládáme. Na základě toho jsme si vypočítali teoreticky, to nám dělali taky kolegové z ČVUT, jaká by měla být kapacita té baterie z hlediska očekávaných jaksi odběrů a podobně. Vyšlo jim těch 620 kWh a zase ta praxe prokázala, že to tak skutečně je. To se prokázalo. Samozřejmě je potřeba brát v úvahu, my tady dneska nemáme nějakou nabíjecí stanici na elektromobily, třeba pokud by ta nabíjecí stanice byla, tak to ty parametry změní. Ale my už dneska víme jak. My jsme za těch 5 let se skutečně z toho poučili, máme nějaké, získali jsme know-how a v zásadě jsme schopni dneska těm uživatelům toto všechno dávat dohromady. A zase se to projevilo třeba i u toho konceptu v těch omicích, kde už jsme jasně dopředu byli schopni, tam třeba elektromobil funguje a počítá se s ním, tam jsme byli schopni přesně nadimenzovat ty jednotlivé systémy a taky ta předběžná praxe ukazuje, že to funguje naprosto spolehlivě. Pane řediteli Svozile, moc krát děkuji, že jste nám představil vlastně za druhé video, že jste nám představil kromě svého rodinného domu i tady kancelářskou budovu moderní. A pro vás diváci, podívejte se na to, jo. Takže nákladově ta investice byla velice podobná tomu, jako kdyby se stavil běžný dům. Provozně, v zásadě, když se bavíme o tom, že tady pracuje 12-14 lidí celoročně, tak je to úplně za hubičku. A to celé prostě dohromady dává obrovský smysl a jednoznačně je to trend, jak by se vlastně dneska, jak kancelářské budovy, protože tenhle ta budova je vlastně jako takový větší rodinný dům, anebo rodinné domy měly stavět. Takže děkuji pěkně za pozornost, panu řediteli Svozile, děkuji pěkně, že nás provedl. Já děkuji za návštěvy a budu se těšit při dalších příležitostech, které se určitě najdou. A pokud se vám video líbilo, prosím pěkně sdílejte, dejte palec nahoru, dejte nám v komentářích vidět, jak nahlížíte na vlastně moderní budovy a kombinace fotovoltaika, elektrifikace celého domu, když bych to použil, ten termín, a bateriové úložiště. A pokud ještě neodebíráte tento kanál, který se věnuje popularizaci elektromobilů a obnovitelné zdroje energie, tak budu moc rád. Mějte krásný energický den.